Ahoj, dneska si vyrobíme obraz z umělého mechu. Bude to velmi rychlá, jednoduchá a krásná práce. Jednoduchá a rychlá proto, protože máme velmi dobré polotovary. Použijeme mech, který je vlastně na polyesternu o velikosti 30x30 cm, který se velmi dobře lomí, můžete si ho různě porcovat. Další naší pomockou bude tady tento mech, který je látkový, je nalepený na flisové podložce o průměru 0,5 cm a rozměr tady této plochy je 1 m² na 1 m². Výhodou tady toho je, že už má předstříhané kapsy, do kterých můžeme vkládat buď rostliny nebo nějaké jiné druhy mechu. My si s tím krásně vyhrajeme, budeme dělat úplně jednoduchý mechový čistě zelený obraz. Dalším naším produktem je malířský podklad, který nám bude sloužit jako rám. No a co ještě potřebujeme? Jsou to nůžky a tahná pistole. To je vše. Zvolíme si směr položení mechového koberce, a to hlavně kvůli kapsám, kde budeme vkládat materiály další mechové. Naneseme si tahnou pistoli lepidlo. Můžeme použít také lepidlo na tapety. Jakékoliv lepidlo, které máte po ruce. Mechový podklad látkový je velmi lehký, takže vám udrží kterékoliv lepicí materiály. Nachystáme si mechové polštářky, které nalomíme jednoduše. Tady musíme dávat pozor, ať pečlivě zamaskujeme bílý polyester. A vložíme do kapes. Zbytkami, co nám zůstaly z ostřižení, domaskujeme i ten polyester. Sami vidíte, že se velmi dobře s ním pracuje, s tím materiálem. A uděláme to přirozeně. Obraz si dopředu předchystáme, naaranžujeme, jak to asi zhruba má vypadat, a pak už budeme jednotlivé díly opatrně slepovat, ať si zbytečně neuděláme vlasy lepidlové. Obraz můžete použít úplně takový čistý, jednoduchý, jenom s efektem vystávajícího mechu. Můžete aplikovat různé větve, keře, můžete do toho aplikovat různé umělé kapradiny nebo nějaké umělé hodně přirozenému vzhledu rostliny. Myslím si, že práce se povedla. Mějte se hezky.